Jeníku, při dnešní práci ve včelstvech na tebe připadl úkol nám určit, kteří včelí jedinci žijí ve včelstvu. Můžeš si vytáhnout plást a povídat. Tak ve včelstvu žije trubec v počtu 300 až 600 jedinců. Správně. Dále je to včelí dělnice v počtu 30 000 až 60 000 jedinců. Ve vrcholu rozvoje. A dále matka, ta je v úlu pouze jedna. Ano. A v tomhle plástu ji nemáme. Tak se podíváme na další plást a myslím, že by v práci mohl pokračovat zase další. Na tomto plástu je matka, Hanička nám ji ukáže. Matka se nachází zde. Ano, a druhá otázka, jak dlouho žije? Jeden z včelařských kroužků, jakých je u nás mnoho. Děti se zde učí chovat včely, porozumět složitému uspořádání včelího společenství. Včelaření je aktivní tvůrčí činnost, která rozvíjí znalosti o životě v přírodě. Každý, kdo se zajímá o život včel, ocitá se ve fantastickém světě, velkolepě organizovaném, jednoduchém ve své funkční dokonalosti a přitom nesmírně mnohotvárném. Začíná to už zrozením včely. Na začátku je vajíčko, které klade včelí matka do buňky. Pomáhá si přitom kladélkem, po kterém vajíčko klouže ke dnu buňky. Bílý rohlíček přilepený na dno je kolem 0,5 milimetru dlouhý. Včela se vyvíjí proměnou dokonalou, tedy prochází stádiem larvy, kukly a dospělce. Zárodek se začíná vyvíjet hned ve vajíčku. Později se mění v larvu, od počátku bouřlivě roste. Nejprve leží stočená na dně buňky a za 5 dnů se její hmotnost zvýší 1500krát. V další fázi se larva v buňce napřímí. V tomto období včely kuklu zavíčkují. Následuje přeměna larvy v předkuklu. Teprve potom vzniká kukla, která už začíná připomínat včelu. Nejdříve narůstají končetiny, křídla, tmavnou složené oči. Později stmavne celý povrch těla. Z kukly se stává včela dělnice. Celý proces líhnutí trvá 21 dnů. Vylíhlé včele zbývá kusadly odstranit víčko a opustit buňku. Na jiném místě plástu z těchto větších buněk se líhnou další členové včelího společenství, včelí samečci, trubci. Na rozdíl od dělnic mají zavelitější tělo, větší křídla i hlavu. Trvá to déle, než se trubčí mladík vysouká z těsné buňky, zvláště když překáží víčko. Trubec má ve včelstvu důležité poslání oplodnit nově narozenou matku při jejím prvním snubním proletu.
V těchto velkých buňkách, matečnících, se líhne nejdůležitější člen včelstva, včelí matka. Vyvíjí se ze stejného vajíčka jako včela dělnice, rozdíl je však v tom, že dělnice mateřskou larvu krmí mnohem horlivěji a biologicky hodnotnější potravou, mateří kašičkou. Larva se v ní doslova vznáší. Díky těmto podmínkám se matka líhne už za 16 dní. Kvákáním oznamuje matka, že je připravena prokousat se na svět. Ostrými kusadly prostřihne špičku matečníku. Jejím celoživotním posláním je klást vajíčka. Včelaři si ji označují, aby ji na plástu nepřehlédli. Od včel dělnic se liší velikostí. O kladoucí matku pečuje v době rozvoje včelstva skupina včel dělnic. Čistí ji a krmí, aby kladla co nejvíce vajíček. Za rok jich naklade až 200 000. Toto jsou nejpočetnější členové včelí rodiny, včely dělnice. To oni se zasloužili o to, že včely jsou pro nás symbolem píle a pracovitosti. Podle stáří a podle úkolů ve včelstvu se rozdělují na mladušky a létavky. Mladušky pracují uvnitř úlu. Zpočátku čistí buňky po vylíhlých včelách, krmí larvy a budují nové plásty, aby bylo kam shromažďovat zásoby medu a pylu na zimu a aby matka měla kam klást vajíčka. Dokonalý stavitelský instinkt včel nám ukáže jednoduchý pokus. Připravili jsme úl připomínající dutinu stromu. V dávných dobách v takových dutinách včely skutečně sídlily. Do úlu jsme vložili jen úzká prkénka bez rámečků používaných v současné době včelaři. V umělých rámečcích mají totiž včely už předem vylisované základy buněk. Potom jsme do úlu usadili včelstvo. Přikrmili jsme je cukerným roztokem, neboť dostatek potravy je hlavní podmínkou pro to, aby mohly včely začít stavět. Potom jsme úl zavřeli a počkali si, co se bude dít dál. Plásty jsou budovány pozoruhodným způsobem. Mladušky tvořící voskové šupinky se zavěsí do stavebních řetízků v místě, kde má vzniknout plást. Po několika dnech jsme dutý strom otevřeli. Včelí dílo, jak říkají včelaři vystavěným plástům, bylo i bez mezistěn dokončeno. Aby včely mohly na plástu pracovat zády k sobě, musí být mezi plásty dostatečný prostor. Při budování buněk se včelí dělnice orientují a řídí zemskou přitažlivostí. Rozměry buněk jsou tak přesné, že v 18. století, kdy se vytvářely první měrné soustavy, bylo navrženo, aby se všechny délkové míry odvozovaly právě od velikosti včelích buněk. Šestiboké buňky dokonale využívají prostor. Také pevnost plástů je obdivuhodná.
Přitom stěny buněk jsou jen 0,3 milimetru silné. Hned po dostavění do nich matka klade vajíčka a včely přinášejí pyl a nektar. Na plástu si nektar přečerpávají sosákem, přitom ho obohacují o biologicky hodnotné látky. Po uložení v buňkách nektar zraje a mění se v hustý med. Když pozorujeme pracovní ruch na plástu, napadne nás otázka, čím je vlastně činnost včelstva řízena. Vědci objevili, že dělba práce ve včelstvu je řízena nesmírně složitým procesem, biochemicky. Větrání úlů je dalším úkolem mladušek. Ani v letních vedrech nesmí vnitřní teplota úlu překročit 35 stupňů Celsia, aby se nepoškodil vývoj vajíček a larev. Po určité době práce mladušky v úlu končí, stává se létavkou a nosí do úlu nektar, medovici, pyl a vodu. Ale jak létavky najdou třeba rozkvetlý sad, když víme, že včela má špatný zrak, a jak to sdělí svým družkám? Způsob orientace a dorozumívání včel se podařilo odhalit teprve nedávno. Když pátrající včela najde nový zdroj potravy, nasaje nektar a vrátí se do úlu. Na plástu začne zvláštním způsobem pobíhat, vzbudí tím pozornost ostatních včel. Tímto tancem jim sděluje kvalitu, množství, směr a vzdálenost potravy. Poněkud nezvyklá, ale svým způsobem velice obsáhlá řeč. Řídí se postavením slunce. Na svislé stěně plástů včela nejdříve stoupá přímo vzhůru a vrací se levým obloukem. A znovu stoupá vzhůru, vrací se však pravým obloukem. Čím je druh potravy vydatnější, tím je tanec temperamentnější. Je-li potrava vlevo od slunce, odklání se osa tanečních pohybů o příslušný úhel doleva. Znamená to, postavte se proti slunci, stočte se o tento úhel doleva a leďte. Čím rychleji včela tančí, tím je potrava blíž. Vzdálenost mezi úlem a kvetoucími rostlinami měří včely podle energie spotřebované za letu. Podobně probíhá tanec, když je potrava vpravo od slunce. Při tanci se včela natřásá a vydává ještě další signály, které její družky vnímají. Další význam mají i různé vůně včel a rostlin. Ostatní včely tanečnici sledují velice pozorně. Po předání informace vylétá včela létavka z úlu s ostatními za objeveným zdrojem potravy. Včela medonosná je závislá na kvetoucích rostlinách. Med tvoří z rostlinných šťáv, z nektaru a medovice. Živí se však nejen medem, ale i pylem, důležitou bílkovinou pro zdárný růst včel. Opilování rostlin je největším užitkem, který včela přináší nám lidem, protože úroda mnohých rostlin je závislá na přenosu pylu hmyzem. Opilováním se podstatně zvyšuje výnos olejnin, ovoce a semen pícnin. Jak včely sbírají pyl, si ukážeme na pokusu. V proletové hale u malých úlků jsme připravili rozemletý pyl. Netrvalo dlouho a včely pyl objevily. Zpomalené záběry dobře ukazují práci včel při takzvaném rouskování pylu. Ve skutečnosti se včela pohybuje 10krát rychleji. Pyl nabírá nohama.
Po vzlétnutí ho zpracovává. Pyl, který ulpěl na těle, navlhčí jazyčkem, potom jej středními končetinami natlačí do košíčku zadních končetin. Při sbírání pylu nikdy nepřeletuje z jednoho druhu rostlin na jiný. Když má košíčky naplněné pylem, vrací se s nákladem do úlu. Na plástu schodí hrudky, kterým říkáme rousky, do buňky pomocí trnu na středním páru končetin. Barva pylu závisí na květinách, ze kterých byl získán. Vidíme to na odkryté buňce. Mladušky pylovou rousku v buňce dusají. Když jsou buňky naplněny, mladušky vrchní vrstvu dokonale nakonzervují, aby pyl nesplesnivěl a neskvasil. Už jsme si ukázali, jak včely pracují při stavbě plástů a při rouskování pylu. Včely však mohou chodit i po hladkém skle. Na posledním článku chodidla mají 2 drápky pro uchycování na drsném povrchu. Ale také přilnavý polštářek, umožňující pohyb na hladkých plochách. Vraťme se však mezi mladé včelaře. Dostali za úkol nakreslit sosák, další pracovní orgán včely. Pomohl mikroskop. Stavba sosáku je složitá. Včela může potravu buď nasávat nebo lízat. Názorně nám to předvádějí dělnice, kterým jsme nabídli kapku medu. Jak dokonale je tento drobný tvor vybaven k životu v přírodě. Tak a teď se, děti, máme možnost podívat na výsledky práce včel a zopakovat si to, co jsme se naučili již dřív, že v 1 decimetru čtverečním zásob oboustraně zavíčkovaných je množství zásob. Kolik, Haničko? 250 gramů, to je 4 kilogram. Ano. A tedy... Poznali jsme, že včelařství nám nepřináší jen hospodářský užitek. Odedávna přitahovalo lidi přemýšlivé a trpělivé, všechny, kteří mají rádi přírodu. Potvrzují to i moudrá slova Jana Ámose Komenského. Ze včelaření jsem se naučil znáti a milovati přírodu více, než z mnoha knih učených.